Wow. Výborné tiramisu. Výborné. Není to takový to tiramisu prosáklý kafem? Je to moc dobrý. To budou konečně ty hadí oči v moči. Jo, tady už si asi vaří moč, viď? No jo. Tam ti udělám nábory. Ale ty hadí oči nějak nevidím. Musím chytit hada. Exploze! To není, ale je tam voda, víš? Jo. Jsem to pořádně nevětřel. A jak se ti vaří na nové pánvy? Je to skvělý. To, co mi chybělo ke kulinářskému štěstí, byla pánev pořádná. A tu mám, takže na ní dělám čínu a dělá se to úplně jinak. A mnohem lépe. To budeš mít aspoň na dva dny, ne? Nebo možná na večeři. No, jako určitě věci porce z toho budou, no. Takže hadí oči v moči. Tak takhle vypadají hadí oči v moči. To mám já. To máš ty? Mhm. No, a to mám já. Ty máš hranolky se slaninou a sýrem. Já? To mám docela normální jídlo, vy. Já, já. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. A děkuju za oběd. Nikdy. Dneska máme zase filmové odpoledne, viď? Mhm. Nejdřív Spider-Web 3. Mhm. A teď Eternals. Eternit. Ale Spider-Web 3 se mi líbil. Jo, mě taky. No, mě tím, že tam byly tři. Všichni tam byli. Všichni. Kromě MJ, ta tam byla jenom jednou. Jedna je mrtvá a druhá nevím, pod to bíka. No, přece o ní mluvil, že jim to klape. Jo.